A jste si jist. Matko? Chlapče, ty moji chlapečku, neznamená, že mě milovat nezačneš. Vidím. Že jsi našel nás spolu a že budeš šťastný. Jste tady. Na Catherine? Milujete ji. To nevím. Ale miluji. Tak proč? Jste se plazil oknem. Totiž... Náhodně, že to nebylo dobré, když jsem odešel. Jeďte do svých komnat v mém paláci, my přijedeme za a bude oslava, o jaké se vám nezdá. Jistě víš, co je nejlepší. Kde to mám? Tady. Kde? Tak. Jsi na cestu pravila. Ještě to tam dopíšu. Něco. Špatný den. Nechci si povídat. No tak. Někdy lepší si povídat, než na jehož nádor myslí. A když se stane to, co se stalo. Tak vás chtěl, že jste to přece věděl. Zkuste to si zapomenout. A dál se hráte. Ne. Tereza Chudobová, Dana Morávková, Klára Jandová, Jan Keller, Jiří Dvořák, Josef Pejchal a další. Překlad Martin Matajec, dialogy Zuzana Daniel Košťál. Takže čau lidi, vítejte u tohoto videa, to video jsem takové vytvořila. Nevím, jestli se vám bude líbit, možná ne, moc se mi to nepovedlo, ale přesto jako snažila jsem se a to by mělo znamenat jakoby, že přivítání na ten můj kanál, takže si vám snad bude líbit, snad si to užijete a čau!